Jsme v Míšově v Brdech před jediným unikátně zachovalým bývalým skladem jaderné munice na světě, který je přístupný veřejnosti. Jeho krycí název je Javor 51. Na počátku 60. let dospěli Sověti k názoru, že země NATO na ně podniknou nenadálý jaderný úder. Proto se rozhodli na území některých států Varšavské smlouvy vybudovat sklady jaderné munice. Na základě podepsané smlouvy se Sovětským svazem byly na území Československa v letech 1966 až 69 vybudované 3 sklady jaderné munice v lokalitách Ujinců, Mimoně a Bíliny. Tajemství tohoto zařízení nám přiblíží zakladatel nadace Železná opona, inženýr Václav Vítovec. Sem k těm vratům smělo skutečně jenom 8 specialistů, byly rozstřeleny na 2 skupiny, vždycky po 4. A teď jsme vešli do meziprostoru mezi 2 6,5-tunovými dveřmi. Tady jedna část vojáků přivezla vlastně jadernou hlavici a převzala si druhá část specialistů. Teď vcházíme do montážní haly, kde se udržovala jaderná munice v bojové pohotovosti. Přivezli to sem, zapřáhli to na jeden z jeřábů, z druhé strany bylo to samé, co je tady, a pomalu to spustili dolů a podle těch čar, které jsou ještě namalované dole na podlaze, to zavezli do vlastní koje na uskladnění. Podle různých informací tu byly uskladněny jak klasické gravitační pádové bomby pro letadla, tak jadern hlavice pro rakety, včetně jaderných min a dělostřeleckých granátů pro speciální dělostřelectvo. Každý sklad jaderné munice měl kapacitu 120 jaderných hlavic, dohromady 360 jaderných hlavic. Pro Československý front bylo v 60. letech určeno 160 jaderných úderů. V 80. letech už to bylo 340, čili dohromady skoro celá kapacita našich jaderných skladů. Podle vzorce EMC na druhou se uvolní z malého kousku hmoty obrovská energie a to, co se přeměnilo v bombě na Nagasaki z plutonia na energii, je pouze tolik, kolik váží 50 koruna. No a v téhle části jsou obrázky z největší testovací oblasti Sovětského svazu, což byl Kazachstán. Tam udělali 436 testů jaderných zbraní a tady jsou otřesné obrázky genetických malformací dětiček a lidí, kteří se rodili po testech jaderných zbraní. Tak tady v této části je sbírka toho všeho, co se tady našlo. Je tu dokonce i uchovan trezor, protože každá ta hlavice měla svoji vlastní dokumentaci. Muselo být přesně zdokumentováno, jak s ní bylo zacházeno. To je další unikát. Tady je dohromady 21 klíčů. Každý klíč měl svoji vlastní pečeť a nedej bože v případě války, tak musel každý voják, který se měl přístup, to bylo 8 lidí, vzít svůj vlastní klíč a něco odemknout. Tak tady je sál, ve kterém je zobrazeno symbolicky sovětské jaderné zbrojení. Je tady i krásně vidět originální pásy, kterým se připásovaly vlastní jaderná hlavice. Na ty jednotlivé kontejnery, ve kterých byla umístěná vlastní jaderná hlavice, to se připoutalo, zatáhlo, tak to bylo přitaženo, aby to bylo upevněno. Tak tenhle zvon jsem získal pro nadaci od jednoho pána z Ruska, přímo ze Sarova. A ten zvon je z míst v Sarově, kde stál původní kostel. A když Sověti připravovali své vlastní továrny na výrobu jaderných zbraní, tak ten kostel zlikvidovali a postavili tam na tom místě továrnu, která vyrobila první sovětskou jadernou zbraň, kterou později otestovali v Semipalatinsku v Kazachstánu. V rámci odchodu sovětských vojsk z Československa byly ve dnech 21. až 30. června 1990 vyklizeny také všechny 3 sklady jaderné munice a byly předány československé straně. Akce Javor bylo nejstřeženější a nejutajovanější místo v bývalém Československu. Ve východní Evropě existovalo 12 lokalit, kde se skladovaly jaderné zbraně. Pro veřejnost se dochovala jediná, Míšov v Brdských lesích. Sovětská armáda tyto objekty využívala až do svého odchodu z území Československa v roce 1990.